Tady v brněnských Ivanovicích došlo k obrovské lidské tragédii, která zasáhla celou republiku. Smutný příběh čtyřnásobné vraždy se ale stal i zlomovým případem české policie a soudnictví. Poprvé v historii se česká kriminálka snažila dosáhnout spravedlnosti nad občanem Spojených států. A poprvé v historii se jí nakonec podařilo, že americký občan byl vydán ke spravedlivému procesu do České republiky. Desert Rose, vlastně to solo tam hrál Martin a zpívá to Filip, Kyle a já. A kolik dnů to je předtím, než se to stalo? No, hotový to bylo asi týden předtím, než se to stalo. Tak tohle je Filip, jo? Ano, to je Filip. I dream of fire, those dreams are tied to a horse that will never tie, and in the flames, the shadow play in the shapes of men's desire. There's a rose, each of the veils a secret promise. A hrajete tuhle písničku i bez ní? Ne. Ne. Takže když to teď slyšíte, tak to je pro vás jo. Vzpomínka. Mm-hmm. My jsme si, že to nikdy nebudeme hrát. Jediné, co jsme to hráli, jsme jim to hráli na půr. Karel Heřman, zpěvák a kytarista party nadšených muzikantů sdružených v brněnské kapele Ukulele Orchestra jako Brno. Když dnes vzpomíná na rok 2013 a rodinu svého nejlepšího kamaráda a kolegy z kapely Martina, vždycky mu dojdou slova. To jaro totiž z jeho života všichni čtyři zmizeli. Martin, Veronika i jejich dva synové Filip a David. Doslova ze dne na den jejich životy utnul jejich americký příbuzný Kevin Dahlgren. Podvečer 22. května roku 2013. Na zahradě domu v brněnských Ivanovicích se parta známých schází na malé oslavě. Pomalu se stmívá a jediný, kdo nedorazil, je spřátelená rodina nejbližších sousedů. Je to zvláštní, protože ráno si ohledně plánovaného večera vyměnili několik SMS zpráv a od té doby se neozývají ani neberou telefony. Kolem 9. večer společnost ucítí pronikavý kouř. Nedá jim to a k sousedům se vypraví. Ze sklepní místnosti pod garáží z rozbitého okýnka byl cítit kouř od požáru. No. Takže někdo z těch sousedů, si nevzpomínám, kdo to byl, otevřel dveře. Ty moc nešli otevřít, protože za nimi byla jakási hromada. No, pak se jim to podařilo otevřít dveře. Tam uviděli změť textilí. Silně doutnající hromadu se ze sklepa snaží vyhrnout hráběmi, ale jen do chvíle, než ve spáleništi zahlédnou lidskou ruku. Přivolají záchranáře a sousedka s obavami vběhne do domu. V podkrovní ložnici najde nejstaršího syna, bohužel beze známek života. Hasiči a policejní hlídka v zápětí potvrdí nález tří mrtvých těl ve sklepě. Mě zavolala policie, že má výjezd k požáru do rodinného domku a že se tam nacházejí těla čtyř obětí. Původně jsem si myslela, že to byla nešťastná náhoda a že jsou to tedy oběti toho požáru. Zdá se, že v Ivanovicích došlo k obrovské tragédii celé jedné rodiny, ale v zápětí je jasné, že o tragickou náhodu tady nepůjde. A rozuzlení příběhu, který se tu v uplynulých hodinách odehrál, bude mnohem dramatičtější. Na první pohled v domě nebyly žádné krevní stopy. Ale to jenom na první pohled. Protože jsme následně v domě našli čtyři místa, kde byly různé krevní stříkance.
Vyšetřovatel Ivo Palička se vzápětí dozvídá, že celý případ povede a dohlíží na obvyklou mašinérii zajišťování stop. Hru o čas tentokrát umocňuje jak počet obětí, tak mimořádná brutalita útoku. Ohněm a zraněními znetvořená těla zatím neumožňují spolehlivou identifikaci. A s jistotou se dá říci jen to, že v prvním patře ve svém pokoji zemřel po útoku nejstarší syn Filip. V ložnici rodičů pak kriminalisté pod dekou objeví ukryté další tratoliště krve. Další místa, kde z největší pravděpodobností došlo k vraždě, byly pracovna. Tam byly stříkance na stole, na počítači, na zdi a na posuvných dveřích. Podlaha byla uklizená, tam krev nebyla. Tam asi došlo k vraždě otce. A další krevní stříkance jsme našli ve vstupní části, a to na dveřích a na zdi. Ohledání místa činu probíhá s pokračující nocí. Přibývá informací a zdá se, že loupežný motiv čtyřnásobné vraždy bude tím nejméně pravděpodobným. Viditelně našli jsme jejich doklady, našli jsme i volně položené peníze, klíče od aut, od dvou aut, které byly zaparkovány před domem. Prostě nic na první pohled nechybělo. Tehdy jsme se dozvěděli na místě činu, jednalo se o večerní hodiny, že tuto rodinu před nějakou dobou navštívili jejich příbuzní ze Spojených států, ale ta ohřelá těla neumožňovala identifikaci a nebylo zřejmé, zda jsou to členové rodiny, a nebo zda jednou z těch obětí není právě tento návštěvník. My jsme nebyli schopni identifikovat několik hodin, kdo jsou zejména ty mladší oběti. Jestli náhodou nemáme hledat jednoho ze synů té rodiny. Netrpělivě očekávané závěry soudního lékaře přinesou nad ránem fakta v syrové realitě. Velice brutální záležitost, která svědčila pro velmi razantně vedený útok pomocí různých nástrojů. Jednak tam byly použity bodněřezné nástroje typu nožů. Dále zde byly analyzovány i sečná poranění, tedy nějaká mačeta, sekera nebo nástroj podobného charakteru. A nakonec úder tupým předmětem, kterým mohl být třeba kámen. Zasvítání je tedy definitivní, že v domě zemřeli oba rodiče a jejich dva synové. O to víc se pozornost kriminálky znovu soustředí na amerického bratrance zemřelé Veroniky, Kevina Dahlgrena, který není mezi oběťmi. Obavy o usměvavého mladíka v tu chvíli měli i blízcí rodinní přátelé z kapely, ve které Martin a Filip hráli. Na první pohled strašně sympatický kluk, ale strašně sympatický. Jako žádná z těch fotek, které proběhly, jako ani potom z těch záběrů, kdy už teda přibral, jako nebyla tak, jak ten kluk byl sympatický. A na nás působil veselý, on se s náma hrál na kytaru, zpíval věci, jo, účastnil se veškerých věcí, byl jako velmi společenský. Vzhledem k tomu, že chyběl, tak jsme se velmi vážně začali zabývat otázkou, že by právě on mohl být pachatelem vraždy všech členů rodiny, ale stále nám nebyl jasný důvod a motiv proč. Mě to třeba napadlo, třeba po 4 hodinách, že by to mohlo udělat on, když je takhle zašítají a nikde není. Jo. Operativci v terénu ještě v noci vyslechnou první svědecké výpovědi, především od sousedů a od známých rodiny. Sousedi nám tehdy právě řekli, že tento příbuzný se choval krátce před inkriminovanou událostí den 2 podezřelým způsobem, kdy nejstarší z poškozených se o tom svěřil svému synovi před tímto právě svědkem, že v noci viděl tohoto Dahlgrena chodit po domě s nožem a že se choval zvláštně. Noc se přehoupne do rána 23. května. Brno vstává, ale po Dahlgrenovi jakoby se slehla zem. Z kusých informací od jeho známých vyplývá, že už předešlý den zrušil lekce angličtiny, které měl domluvené. V jedné zprávě dokonce naznačuje, že musí narychlo odjet. Z Dahlgrena se tím okamžikem stává jasný hlavní podezřelý a kriminalisté proti němu po dohodě se státní zástupkyní zahájí trestní stíhání jako proti uprchlému podezřelému ze čtyřnásobné vraždy. Vzhledem k tomu, že se jednalo o cizince, tak nás napadlo, že se bude snažit dostat nejen z Brna, ale i z České republiky.
Z Brna přímý let do Ameriky není, takže přicházelo v úvahu Praha, Bratislava a Vídeň. Když jsme se obrátili na rakouskou policii napřímo, aby nám ověřili, jestli takový člověk nemá zabukovanou letenku, jestli náhodou si nekoupil let do Ameriky, protože když letěl do Vídně si může našvechat, tak bylo logicky, že asi nejpravděpodobněji, když už opatření v České republice bylo hotové, tak že by mohl odletět z té Vídně zase naspátek. Odpověď rakouských policistů přišla do 2 hodin a byla pozitivní. Kevin Dahlgren si skutečně na letišti ve Vídni koupil letenku do Spojených států a je uvedený na seznamu pasažérů letadla. Problém byl v tom, že informaci o tom letu jsme dostali až ve chvíli, kdy už letadlo bylo ve vzduchu, a to asi 15 minut, takže přes rakouské úřady jsme požádali, jestli by kapitán letadla přistál někde v Evropě. To kapitán letadla vyhodnotil jako velmi rizikové, protože kdyby přistál v Evropě, tak neví, co by se pachateli vraždy Kevinovi honilo v hlavě. Vyhodnotil to jako velmi nebezpečné a pokračoval v letu do Ameriky. Věděli jsme, že do těch států má přiletět zhruba za 8 až 10 hodin. S tímto jsem šla já na pracoviště a věděla jsem, že musím zajistit přes soud zatykač, a to evropský zatykací rozkaz, mezinárodní zatykací rozkaz a současně dát podnět k zadržení v těch státech a současně i iniciovat žádost o vydání. Než letadlo s Dahlgrenem přistane, musela kriminálka se státní zástupkyní jasně sformulovat obvinění, doložit ho přesvědčivými důvody vedoucími k podezření a zároveň ve spolupráci s Ministerstvem spravedlnosti vše zpracovat do oficiální žádosti se všemi náležitostmi. V šibeničním termínu se vše podařilo, včetně překladu do angličtiny. A v okamžiku, kdy Dahlgren přistál ve Washingtonu a vystoupil z letadla, zatkla ho americká FBI. Uvedl, že z České republiky odcestoval, protože v rodinném domě našel všechny 4 členy rodiny mrtvé, dostal z toho strach a proto odcestoval do Ameriky. Včera ve večerních hodinách středoevropského času na letišti ve Washingtonu byl zajištěn Kevin Dahlgren, který je obviněn z 4násobné vraždy v Ivanovicích. Bezprostředně po příletu a po vystoupení na půdu Spojených států byl zadržen na základě mezinárodního zatýkacího rozkazu. Byly provedeny s ním úkony, které jsme požadovali jako česká strana. Vzhledem k tomu, že vlastně celá událost je velmi sledována, včetně zahraničních médií, vznikla důvodná obava, že by přes internet mohl získat tuto informaci a mohlo by k něčemu dojít ještě na palubě letadla, či z toho důvodu vlastně tyto informace jsme měli poskytovat. Samozřejmě osádka letadla, včetně pilota, byli informováni, koho na palubě mají, aby se předešlo případnému riziku, ale ten člověk z paluby letadla se přihlašoval do sociálních sítí, protože internet samozřejmě na palubě letadla funguje, takže proto jsme nemohli tu informaci dát dřív. Zatčení Dahlgrena byl ale pouze první úspěšný krok. Američané své občany k trestnímu stíhání obecně nevydávají a řízení o jejich vydání trvají s velmi nejistým výsledkem celé roky. Česká strana a především kriminalistický tým tak pro začátek musel do 60 dnů doložit svoji prvotní žádost neprůstřelnými důkazy. V září roku 2013 soud v Americe rozhodne, že žádost České republiky o vydání Kevina Dahlgrena je oprávněná a důvodná. Ale nastalo to, co všichni očekávali. Dahlgren a jeho rodiče začali bojovat proti vydání do České republiky prostřednictvím stížností a odvolání. Já jsem pevně věřil, že jsme udělali všechno pro to, aby k vydání došlo. Nakonec jsme teda vyhráli. Nevím, jestli je to vítězství, ale já jsem to chtěl hlavně kvůli tomu, aby spravedlnosti bylo učiněno zadost. 2 roky a 3 měsíce po tom, co vraždil, přísně střežen americkou FBI, přistál Kevin Dahlgren na palubě linkového letu ze Spojených států v zemi, kterou v květnu roku 2013 tak spěšně opouštěl. Pamatuju si to velmi přesně, 31. srpna 2015
Přebíral jsem ho z letadla přesně ve 12 hodin v poledne v Praze Ruzyni. Že to je své jméno? Kevin Peter Dahlgren. Já jsem Kevin Peter Dahlgren. Děkuju. Takže jménem zákona vás zatýkám pro podezření z vraždy v Brně. Je to name for the law. Příkaz o začení vydal soudce Městského soudu v Brně. Podzim roku 2015 a první měsíce roku 2016 strávil Dahlgren v české vazbě a policie pracovala na spisu, včetně všech výpovědí, důkazů a odborných posudků. Ačkoliv Dahlgren o vraždě samotné nevypovídal a ani se nepřiznal, kompletní spis kriminalistický tým předal státnímu zastupitelství v březnu. Tragický příběh posledního dne Martina, Veroniky a jejich synů Filipa a Davida, ale díky nepřímým důkazům nabyl i tak dostatečně pevné obrysy. Kevin Dahlgren přiletěl z Ameriky do rodiny své sestřenice Veroniky na Čarodějnice roku 2013. Doma v Americe se po rozchodu s přítelkyní potýkal s depresemi a beznadějí a tak se jeho rodiče rozhodli, že v Čechách by mohl přijít na jiné myšlenky. Karel Heřman si vzpomíná, že jindy pohodový táta Martin byl ten večer kvůli Kevinovi rozčilený. To jsme tam všichni byli, protože byli Čarodějnice, že? A tak jsme byli všichni vlastně u Martina a on říkal, tak já ještě počkám hodinku a budu volat policajty. On se senka přijel. Zbalil se, nechal tady všechny věci, včetně pasu, mobilu, všechno a šel pryč a už 3 hodiny ho nikdo neví. A to byl poprvé v Evropě vlastně, v životě nebyl mimo Spojené státy. Ne? Zřejmě hned během první procházky po Brně si Dahlgren pořídil nůž, se kterým ho pak členové české rodiny zastihli chodit podobně uprostřed noci. Kromě toho a několika stížností na nerespektování soukromí se ale Kevin zdál být velmi milý a spokojený a zapojil se i do rodinného života, který se točil kolem muziky a kapely. A vlastně my jsme potom měli několik koncertů, kde on zkrátka přijel a i s klukama. Všichni ostatní ho přijali stejně jako kamaráda, protože zkrátka patřil k rodině. První 2 týdny si Kevin pobyt u svých příbuzných užívá. Ale zatímco Veronika chodí do práce jako učitelka, Martin se stará o svou firmu a o kapelu a kluci se věnují škole, Kevin se jen tak poflakuje. Když se ho pak Martin s Veronikou zeptají, jaké má plány a co bude v Čechách dělat, v jeho hlavě se ozvou hlasy, které slýchal už v Americe. Našeptávají mu, že je výjimečný a vyvolený a musí přinést krvavou oběť. Po 3 týdnech pobytu, 22. května brzy ráno, se s Kevinem na chodbě domu zdraví přítelkyně nejstaršího syna Filipa při odchodu do práce. Stejně tak do školy odchází i 17-letý David. Nic nenasvědčuje tomu, že Dahlgren v zápětí rozpoutá krvavá jatka. Zřejmě hned po jejím odchodu zaútočí v přízemní pracovně na otce Martina. Napadne ho zezadu a 29 sečnými a bodnými ranami ho brutálně popraví. Sestřenici Veroniku, Martinovu manželku, překvapí spící v ložnici a stejně bezcitně usmrtí i ji. Matka toho dne ráno napsala zaměstnavateli, že jí není dobře a že si bere volno. A kolem 11. hodiny jí zaměstnavatel poslal SMSku, jsi v pořádku a matka už na to nereagovala. Takže my se domníváme, že v tuto dobu už byla mrtvá. Moment překvapení nedovolí bránit se zákeřnému útoku Dahlgrena ani nejstaršímu Filipovi. Umírá po mnoha bodných ranách v oblasti hlavy ve své posteli. Někdy v té době Dahlgren klidně a s úsměvem převezme poštu od doručovatelky.
kolem 11. hodiny sem přišla paní domluvená na úklid domu a samozřejmě touto brankou prošla a snažila se vstoupit do domu, avšak Kevin v tom zabránil svým vlastním tělem. To další období, než přišla uklízečka, tak on už zametal stopy, on už to tam likvidoval, tam muselo být spoustu krve, spoustu prostě, a tam bylo uklízeno. Tam bylo tak úžasně uklízeno, že bylo zřejmé, že ten člověk, který zametal ty stopy, takže měl na to hodně času. Kevin se zatím ještě vymění SMS zprávy s nejmladším Davidem a aby měl jistotu, že svůj plán na vyvraždění příbuzných dokončí, domlouvá si s ním, že až přijde ze školy, půjdou si zaběhat. Čekal na posledního z obětí toho nejmladšího, který měl k němu ještě s Růzou, prostě jak jsem zjistila, velice blízký vztah a který se těšil na toho svého příbuzného, kterým se všude chlubil. Davida Kevin napadne hned po příchodu domů. Použije kámen, aby ho omráčil a přidá i rány nožem, dokud si není jistý, že i on je po smrti. Pak znovu zahlazuje stopy a těla matky, otce i nejmladšího syna na přikrývkách odvleče do sklepa, navrší na sebe a podpálí. Na útěku využije nejprve tramvaj a k cestě na letiště do Vídně si najme taxi. Když se druhý den, 23. května v 10 dopoledne, usadí v letadle do Washingtonu, je přesvědčený, že spravedlnosti unikne. Po zadržení Kevina Dahlgrena v Americe a jeho vydání zpět, Kevin v české vazbě zarytě mlčí. Během policejního výslechu zůstává u své verze, že utekl ze strachu před jakousi rumunskou mafií, která má smrt rodiny na svědomí. A teprve v rozhovorech s psychology začíná pomalu měnit svou výpověď. Popsal i cestu na letiště do Vídně a cestu letadlem, ale prostě k čemu došlo 22. května 2013 v rodinném domě v Brně Ivanovicích, k tomu neřekl nic. Celá ta důkazní situace vycházela z toho, že jsme měli dva svědky, kteří potvrdili a identifikovali Dahlgrena, že se pohyboval v inkriminované době na místě činu, že byl pokaždé viděn v jiném oblečení, odmítl pustit uklízečku, která v té době, v ten den měla uklízet, do domu, že převzal zásilku od doručovatelky, že se choval naprosto klidně, takže tady už tohle byly podklady také i potom pro přibrané znalce z psychiatrie a z psychologie. A měli jsme potom i k dispozici jeho SMSky, které poslal na několik stran, kde se vyjadřoval velice zmateně, ale hlavně se vyjadřoval v té inkriminované době, kdy už musel být po smrti některý z poškozených, ale ještě předtím, než zemřel poslední z těchto poškozených. A vyjadřoval se právě způsobem, že musí opustit Českou republiku. V domě obětí pak technici kriminálky potvrdili další důkazy usvědčující Dahlgrena nejen z přítomnosti na místě činu. Souhlasili pachové stopy odebrané z kotníků a zápěstí obětí. Dahlgren zanechal i daktyloskopický otisk v krvi na nábytku a usvědčoval ho i balíček, který prokazatelně převzal od doručovatelky. A na tom balíčku nechal svoje daktyloskopické stopy, ale ty daktyloskopické stopy byly krev jedné z obětí. Jo, čili to nebyla klasická daktylka, jenom potní šlázy, ale on jak měl ruky od krve jedné z těch obětí, tak na tom balíčku nechal tady tohle. Ještě důležitější stopu ale zajistila americká FBI po zatčení Dahlgrena ve Washingtonu. Mezi jeho osobními věcmi se našly kraťasy s krevními stopami. Na těch kraťasech bylo velké množství, asi 30-40 krevních skvrn, a ty krevní skvrny byly podle DNA tří zemřelých. Nejednalo se o otěry, ale jednalo se o stříkance, které vznikly při tom vraždění. Rozhodujícím důkazem pak měla být znalecká zkoumání z oboru psychiatrie. Kvůli svým sklonům k násilí a agresivitě jimi prošel už před lety v Americe. A bylo tedy otázkou, zda byl v Brně v takovém duševním stavu, aby byl za své činy zodpovědný. Znalci došli k závěru, že dobře věděl, co dělá.
Kevin Dahlgren trpěl těžkou smíšenou poruchou osobnosti a on měl takové charakterové vlastnosti, které jsou charakteristické pro vraha. On by dříve nebo později něco takového udělal, ať už tady nebo někde jinde. Sebestředný narcista, to, co jsem si četla v tom znaleckém posudku, a podle mě i přesvědčený o tom, že v tomhletom boji zvítězí. Byť ta jeho tvář se několikrát změnila a jednou tam přišel málem jako dřevorubec, neupravený, příště přišel v obleku. Hlavní proces s Kevinem Dahlgrenem probíhal v Brně od května do července roku 2016 a v jeho závěru si Dahlgren vyslechl rozsudek, ve kterém byl uznán vinným ze čtyřnásobné vraždy a ve vězení měl strávit zbytek svého života. Doživotí mu o rok později potvrdil i odvolací soud v Olomouci, a to přesto, že se v závěrečné řeči k vraždě svých příbuzných přiznal a činu litoval. Nedokázal prý ale jednat racionálně. Při odvolání se tak opět hrálo o jeho příčetnost a tu opět potvrdili i revizní psychiatrické posudky. Vyslechněte usnesení. Podle paragrafu 256 trestního řádu se odvolání obžalovaného zamítá. Na rozhodnutí po podání dovolání k nejvyššímu soudu ale Američan nečekal. 11. ledna 2018 ve valdické věznici spáchal sebevraždu. Soud o jeho dovolání ale přesto musel rozhodnout a 31. ledna ho zamítl kvůli brutalitě, bezcitnosti a zákeřnosti činu. On chtěl odstranit příčinu jeho neuspokojeného pocitu, že zase k ničemu není. Funkčnost rodiny, že třeba to nedával, on potřeboval poprvé do Evropy, ještě k tomu do bývalého východního bloku, jestli neměl pocit, že jdem do Zemlianky nebo někam něco. Najednou přišel a přišel do rodiny, kde taťka měl svého Harleya, mamka měl svého Harleya, všichni kluci hrajou, vodí si dom holky, furt tam někdo je a najednou zkrátka funkční model něčeho, co on třeba nikdy nemusel zažít. Jo. To je věc, která mě napadla, ale zabít 4 lidi závistě je blbost, ne? Vlastně přišel jsem, Harokovi ho 14 dní nechali hájeného, užívej si jako turista. A pak už ten nejstarší poškozený říká, hlava rodiny říká, ale kdy už začneš něco dělat? A on asi i tam si uvědomoval, že není důstojný, že není schopen asi běžně fungovat s tou odpovědností a s tím, co se po něm jako po dospělém žádá. A že musí vlastně zlikvidovat příčinu toho, proč už on se necítí komfortně. Martin byl strašně přátelský, takovej trošku buřič, trošku rebel, ale strašně pozitivní člověk. Filip byl takový trošku introvert, strašně ledaný, ale spíš zatažený do sebe a on hodně četl a zajímal se o strašnou spoustu věcí. David tak byl to kluk na gymplu, který hrál fotbal, hrál na kytaru a vždycky se tak promítl tam, vždycky on tam byl takový nejmladší odsásek, zkrátka tam proběhl všechno. No a Vítěm byla strašně hodná, hrozně otevřená. Člověk má pocit, že vždycky má něco, nějaký svůj smysl a má mu to něco říct, ale tohle je to absolutní nesmysl, který mě zkrátka říct nemá. Čemu to bylo, kvůli čemu, jako, to je to nejhorší na tom celým vším, že tam zůstal ten obrovský otazník, který už teď už fakt nikdo nevyřeší. A zůstane to zkrátka, otázka zůstane nezodpovězena. Proč?